Vítejte u dalších novinek z parfumérie. Novinky máme znovu rozdělené na parfémy a pěstící péči tentokrát. A vrhneme se rovnou na parfémy. Jako první přichází firma Chloé se svou novinkou Nomad Eau de Parfum Naturel. Je to v přírodní vůně, příjemná vůně a určitě vás překvapí díky i udržitelnosti svého rozvoje. Jako další potom vydává Calvin Klein již svoji limitovanou edici pro léto Summer Days, která je parfumovaná vůně pro ženy, a v pánském provedení taktéž limitovaná edice Summer Days pro muže v toaletní verzi. Oboje dvě vůně jsou velice příjemné a pro léto naprosto ideální. A ani Alfa Romeo, což je absolutní novinka v tuto chvíli u nás v parfumérii a je to její premiéra této vůně v podobě Blue, což je toaletní voda, jedná se o sportovní vůni, která sedne i k tomuto autu. A my se budeme přesouvat k našim novinkám v oblasti péče. Tak se tam uvidíme. A my jsme se přesunuli k naší péči o tělo. A jako první bych vám rád představil novinku v tomto krásném srdíčku. Naleznete tělový skráb a sprchový gel. Je to dárková kazeta, určitě potěší mnoho maminek a babiček. Dále potom jako drobnou pozornost můžeme nabídnout tyto krásné mýdlové růžičky různých barev, moc hezky voní. Nejenom pro zákazníky a jako dárkový předměty máme tyto úžasné šumivé hvězdičky, které krásně šumí po celou dobu koupele. Dále zde máme nové krémy na ruce, kde prvním je s mandlovým olejem, dále s olivovým olejem, s olejem z másla shea a nakonec s avokádovým olejem. Úžasnými mýdly, které naše firma vám může v novinkách nabídnout, jsou tyto marseillská mýdla, která se hodí nejenom pro péči o pleť a pokožku, ale taktéž se dají použít například na oblečení. Máme několik rovnou vůní, a to s meduňkou žlutou, s levandulí fialovou, s rozmarínem, takto hnědou, kde ten rozmarín i vidíte, a nakonec s aloe vera, které je velice šetrné, obzvláště na ruce. Další je takto krásná kazeta mýdlových vloček ve tvaru srdce, jsou to růžičky. A novinkou, která nám vyrazila dech, je zrovna od Rioru, kde firma Rior zařadila loňské velice úspěšné produkty s vůní šeříku do své stálé nabídky, a to v podobě krému na ruce, tělového másla a osvěžující mlhy. Tak a to je ode mě pro tentokrát vše a já se na vás budu těšit příště. Naschledanou.